Jdeme na to, tak na ty palčivé otázky. Teda dneska to bude takovou formou interview právě, že to nebude nějaké souvislé povídání, ale uvidíme. A takže první otázka na vás je, co vy osobně si představíte pod tím pojmem peklo, kdybyste to měl shrnout v pár slovech? Úplně bez přemýšlení, hrůza, děs, strach, samota. No, hrůza, děs, strach, samota. Dobře, děkuju. Tak teď už předám slovo Lukášovi. Ty věci, které jste řekl, tak určitě se vybaví více lidem, ale pro nás jako pro křesťany je problém, nebo možná i pro Židy, že v Bibli najdeme více výrazů, které vlastně jsou označovány v tom našem překladu slovem peklo a v originále je to třeba Šeol nebo tak v Novém zákoně Hades, Gehenna. Mohl byste nám nějak ty jednotlivé termíny objasnit a vlastně v jakém jsou k sobě vztahu a v čem je jejich rozdíl? No, já zkusím velmi stručně. Slyšíme se dobře, jo? Ještě jsem se Ano. nezeptal, jestli slyšíte mě dobře. Ve Starém zákoně je docela dobře vidět, že vlastně tím označením, tím slovem Šeol, který se často, ale ne vždycky překládá jako peklo, se vlastně třeba žalmisti nebo další autoři pokoušejí jakoby naznačit nebo označit něco, co tak úplně přesně popsat nejde. Jo. Tam prostě opravdu musíme vždycky začít tím, že se snažíme jaksi lidskými slovy popsat nepopsatelné a proto asi nejde úplně pracovat s těma slovama jako kdyby to byly nějaký přesný filozofický obecný pojmy. Jo. Na tom slově šeol je to dobře vidět, protože šeol znamená, řekněme, podsvětí, ovšem úplně jakoby původně, a ta hebrejština vždycky jaksi vlastně začíná od naprosto hmatatelného, bezprostředního, smysly vnímatelného významu, tak šeol je jáma, je to hrob. Jo. A skutečně jsou místa, kde to slovo znamená přesně to, co myslíme slovem jáma, díra v zemi nebo hrob. Ale přeneseně teda to taky samozřejmě může znamenat nějaký stav lidského nitra, anebo taky úděl. A zajímavý na Starém zákoně je, že teda tam nejsou jasně definované dvě možnosti, dvě jasně oddělené jakoby zóny nebo oblasti, kam jdou lidi po smrti. Jo? Takže jestliže to slovo šeol přeložíme jako teda podsvětí, to slovo podsvětí možná známe třeba ze starých řeckých bájí, tak tam jde Abraham, Izák, Jákob, tam jdou ty hodný, ty spravedlivý, ale jdou tam i ty zlí. Takže tam jakoby to, že někdo po smrti spěje do Šeolu, neznamená, že je to ten špatný nebo ten dobrý. Je to prostě jakoby to, co je za branou smrti. A navíc, a v tomhle jsou žalmy podle mě velmi poučný, ten šeol je něco, kam se člověk může dostat nebo kde se může ocitnout i zaživa. Jo? Toto je prostě jakýsi evidentně taky zároveň stav nebo pojmenování. Proto trochu mě napadly ty první slova, jo? Strach, hrůza, tíseň. Jo? Někdy říkáme, dokonce i nevěřící kamarádi, někdy říkají takové věci, jako ty mu děláš peklo ze života, nebo to jsem si prošel peklem. Jo? Jako něčím, co vlastně není nějaká dimenze po smrti, jo? Ale co je jako spíš stav nitra. No a to slovo Hades, to je zajímavý mimo jiný, protože ho možná známe z starých řeckých bájí a pověstí od Eduarda Petišky s velkým H, protože Hades primárně je Bůh podsvětí, tedy Bůh s malým B, jo, ten řecký vládce říše stínů, jo, který měl manželku Perzefonu a bylo prostě normálně konkrétní mytologická postava. No ale když to teda budeme psát s malým H a my myslíme tím tu říši, ne toho týpka, ne toho prostě, ne tu božskou bytost, která měla jakoby posvětí jako svůj resort, no tak je to teda zase to, kam jde člověk po smrti a
To slovo Gehenna, který taky často v Bibli najdeme a je překládaný jako ten teda řekněme neblahej úděl po smrti, má zase takový jakoby původně vlastně ohromně jako hmatatelný a překvapivě konkrétní význam. Je to prostě jedno údolí na jih od Jeruzaléma. Je to údolí Hinnom, tedy údolí Hinnomovo, z toho je to slovo Gehenna, a to údolí jednak teda podle všeho bylo místem, kde prováděli pohani nějaké svoje obřady modloslužební, ale potom tam dlouho bylo smetiště, takže některý vykladači mají za to, že když se mluví o těch červech, jo, červ jejich neumírá, oheň nehasne, že to vlastně míří na to jednak červivý místo toho smetiště páchnoucího, kde ještě navíc, protože to všecko hnilo, tak hniloba někdy způsobuje samovznícení, takže tam často jakoby hořely ty odpadky, a že by to vlastně mohlo mít tyhle jakoby prvotně samozřejmě, ještě než se posuneme k tomu jakoby obecnějšímu nebo metaforickému duchovnímu významu, tyhle významy, jo, toho, co se dělo na tom prostě odpudivým místě se špatnou pověstí na jih od Jeruzaléma. No, no a abych nemluvil moc dlouho, já si myslím, že zrovna na těchto z těch třech slovech je docela dobře vidět, že se nám vlastně Bible snaží v těch jednotlivých výpovědích přiblížit něco, co úplně přesně definovat nemůžeme, z čeho jistě lze vyvodit důležitý závěry, ale jako napsat chemický vzorec toho, co přesně znamená to PEKLO, to prostě nejde. To jako Bible, jako by nám tenhle druh, jako geometrický informace o tom tajemství údělu po smrti nepodává. Moc děkuju. A ta další otázka teda je právě, že mi přijde, že někteří možná v tom mají jakoby příliš jasno, a já jsem se teď nedávno četla třeba nějaká kázání těch vlastně teologů a reformovaných pastorů, a třeba nevím, možná někteří jste slyšeli o tom kázání jakoby hříšníci v rukou rozhněvaného Boha od Jonathana Edwardse. Já vám tady přečtu třeba kousek: Boží hněv proti nim plane, jejich zatracení nespí, jáma je připravena, oheň přichystán, výheň je již horká, hotová je přijmout plameny, již nyní zuří až hnout, třpitivý meč je naostřen, již je nad nimi držen a peklo pod nimi již otevřelo ústa. A vlastně Bůh je tam popisován, že je jakoby velice rozhněvaný a drží nás jako pavouky nebo nějaký ohavný hmyz nad ohněm a ošklivý si nás a je hrozně drážděn tím naším hříchem. Tak já nevím, jakoby, co si o tom myslet třeba, o takových velice jakoby doslovných popisech pekla a jak to bude vypadat. Tak nevím, jakoby, jestli je dobré vlastně strašit lidi peklem takhle, nebo jak to máme chápat tohle, no. Tak Jonathan Edwards byl jaksi velkou významnou postavou amerických politických dějin a církevních dějin, a to, co je vlastně na tom jeho způsobu kázání nejzajímavější a pro mě nejpřekvapivější, je, že se zdá, že to mělo docela dobré ovoce. Já bych si to teda jako nemyslel. Já se domnívám, že aby jak si člověk se svojí představivostí ještě předstihoval Bibli, jo, a šel ještě dál s tím jedovatým pavoukem, jo, kde on jakoby ještě těm posluchačům říká, představte si, že vás ten pavouk svým jedem chce uštknout a vy máte hroznou chuť ho hodit do ohně, jo, a že já úplně nerozumím tomu, z jakého důvodu by člověk měl stupňovat ty vlastně noční můry, nebo ty
ty strašidelné výjevy, které jsou v Bibli, a ještě je jakoby trumfovat, ještě víc. Jo. Na druhou stranu, samozřejmě, kdo jsem já, kdo jsme my, abychom trvali na tom, že Pán Bůh si nemůže použít tenhle druh drastického jaksi připomínání závažnosti hříchu. Jo. Jako Pán Bůh si může použít oslici, aby napomenula proroka, může si použít kamení, aby volalo Hosana, může si použít kohokoliv. A já věřím tomu, že Jonathan Edwards byl hluboce zbožnej, upřímnej, Boha milující křesťan, který věřil, že tohle má dělat. Jo. Já bych to rozhodně teda jakoby nikomu nedoporučil, to by musel ten člověk vědět, že ho k tomu Bůh teda povolal. A obecně řečeno, když se podíváme pozorně do Bible na ty výpovědi, na ty varovné výpovědi, protože jsou tam varovné výpovědi, prostě není to tak, že bychom v Bibli nenašli výpovědi, které znamenají pozor, jako hřích je vážná věc, nebuďte v téhle věci jako lehkomyslný, to jako tam je, to znamená tahle, řekněme, pedagogická role, tam určitě v té Bibli je doložitelná, ale rozhodně to není tak, že by v Bibli převažovala snaha nahnat lidi do nebe strachem z mučení. To prostě není, za prvý by se hodně těžko těm lidem jako potom vysvětlovalo, že to je Bůh lásky, který je jakoby, chce nahnat k sobě tím, co jim udělá, když nepřijdou, jo, protože to přece jako nedává úplně jakoby smysl. A to, co třeba apoštol Pavel v listu Římanům jmenuje jako vlastně to, co má víc lidi k pokání, je Boží dobrota, Boží schovývavost, velkomyslnost a milosrdenství. On říká, což nevidíš, že Boží milosrdenství tě chce přivést k pokání, protože milosrdenstvím přece se člověk s nás rozbrečí sám nad sebou a uvědomí si teda prostě, že jako ten svůj život prostě kazí, než strachem. Strach to je negativní motivace. Každý rodič moudrej ví, že to je jako krajní řešení, aby ty děti ho poslechly, protože se ho bojej. Že jo? To prostě se člověku vyplaví do krve chemické látky ze strachu a většinou to nebejvá moc dobrá motivace a řada křesťanů, který se obrátili nebo začali prostě svoji cestu k obrácení ze strachu z pekelního ohně, tak pak celý roky měli s tím duchovní problémy uvěřit, že ten, kdo teda je povolal k věčnému životu, je opravdu miluje. To si myslím, že v tomhle jakoby se dotýkáme velmi podstatného rozměru toho, jak je potřeba, aby my křesťané jsme v tomhle opravdu byli teda zodpovědní. Jo, přesně, mě to připomíná ten příběh, kdy vlastně Ježíš si povolal Petra, že vlastně na základě toho, že jakoby měli ten velký úlovek, tak Petr si uvědomil, že je hříšný a padl před ním, tak mě to tohleto připomíná právě, že viděl tu dobrotu Ježíše a toho jakoby nějak usvědčilo. To mi to připomíná jenom. A na druhou stranu třeba v knize Roba Bella se píše o tom, že to peklo právě můžeme vnímat jako nějaký stav tady na zemi, jakoby důsledek těch našich nějakých, té naší přirozenosti, těch našich skutků, který prožíváme už teď. Tak dá se to vykládat i tak, to vy jste to vlastně už říkal, že jakoby to peklo může být i tady, že se nejedná jenom o nějaký posmrtný stav. Já myslím, že to je dobrý připomenutí toho, že když přemýšlíme o pekle, konec konců i když přemýšlíme o nebi, tak asi nemůžeme jako lidi, nemůžeme jinak, než že si to představujeme prostorově. To znamená, že to je někde. Ale ono to není někde, že? Když Pán Bůh stvořil svět, tak přece
nevytvořil někde nějakou zónu, nějaký Mordor nebo prostě nějakou říši, o který věděl, že bude jednou potřeba, protože jeho tvorové jednou zřešej a bude třeba je mít kam potom naskládat, že jo. To peklo není prostor, jo. A stejně tak nebe, že jo, tak zpíváme o, nebe je v srdci mém. A apoštol Pavel říká, vaše občanství je v nebesích, vždyť věčný život je něco, co nezačne až po smrti, ale už teď a tady do toho vstupujeme. Takže je potřeba trošičku jakoby se odpoutat od toho, od té prostorové představy, že teda peklo je někde, že je to nějaká zóna, nebo že to je prostě nějaká oblast. Super, děkujeme. Tak Lukáš, děkuji na otázku. Já bych možná do toho vstoupil s tím, že sám Ježíš ale o pekle mluví velmi často, dokonce z těch biblických stav v nějaké přímé řeči nejčastěji, a používá právě proto označení jako místo, nebo tam, kde je ta venkovní tma. Třeba můžeme si vzpomenout na podobenství o Lazarovi a Boháčovi, nebo o svým způsobem i zlých služebnících a tak dále, nebo o hostině a o člověku, který neměl roucho. Vlastně Ježíš je ten, který o pekle mluví opravdu docela často. Jak se k tomu stavět? I když asi nechtěl tím někoho vyloženě mučit, ale bere to jako docela důležitou věc se tím zabývat. Takže jak se k tomu stavět, nebo? Ano, Ježíš prostě jakoby používá výrazových prostředků těch lidí, mezi který je poslán, a tím pádem normálně úplně klidně mluví o tom, že nebesa jsou nahoře a že peklo je dole. Ale nemyslí tím, že se do pekla dá jakoby provrtat nějakým vrtem, že jo, nebo že se do něj, tak stejně jako do nebe nedoletíme raketou, takže jakoby ano, používá se tam prostorový metafory, ale není to prostor ve skutečnosti, jo. Jako peklo není dole, že? Dole, kdyby jsme vrtali, tak se dovrtáme do Austrálie a ne do pekla. Takže kdyby jsme provrtali celou země kouli, teda tím myslím. To znamená, je úplně jasný, že to téma nelze nějak schodit ze stolu anebo se s ním takzvaně vypořádat tím, že je to jenom nějaká překonaná představa. Já se domnívám, že prostě to, co říká Ježíš o tom, jak a kdo může skončit špatně, se bytostně dotýká jádra té jeho zvěsti. On prostě zve lidi k životu ve znamení lásky k Bohu a k bližnímu. On zve lidi do Božího království, jehož vnitřní atmosféra je definovaná láskou k Bohu a k bližnímu, proto řekne, že láska k Bohu a k bližnímu, v tom je celý zákon a proroci. No a to, co říká o pekle a o temnosti zevnitřní a tak dále, to je ta druhá možnost. To je to, co člověk dělá sám se sebou, když se obrací zády a zapouzdřuje se sám do sebe. To jest, člověk, jak konec konců i Rob Bell v té knížce Láska vítězí říká, to boží pozvání k životu ve znamení lásky k Bohu a k bližnímu může odmítnout. Prostě to je ten velkolepej rozměr lidský svobody, že v té lidské svobodě, v tom obrovském daru lidské svobody je zahrnutá ta možnost obrátit se zády k tomu pozvání k lásce. To jest odmítnout to, k čemu Pán Bůh svým duchem každého člověka od narození přemlouvá. Jo, to je, si myslím, docela zřetelně v Bibli napsaný, že když přemýšlíme o těch lidech, kteří nikdy neslyšeli evangelium, protože se narodili celý staletí před tím, než tam přišli první křesťani, nebo tisíce kilometrů od nejbližších křesťanů, a nejenom narodili, ale žili a zemřeli. Jo.
tak stejně nám o nich Bible říká, že Pán Bůh svým duchem od narození celý život toho člověka přemlouvá, nebo zve k sobě, nebo nějakým způsobem táhne k tomu jakoby odložení toho sebestředného, sobeckého, narcistického, egoistického způsobu života a jakoby k otevření se lásce k Bohu a k bližnímu. A tohle je prostě ta druhá možnost. A nám je prostě ta druhá možnost darovaná, jo. V tomhle slova smyslu, a tak tohle je hlavní myšlenka toho podle mě nejlepšího uvažování o pekle nebo o tom našem tématu, který jsem kdy čet, který já teda řadím ještě o něco vejš než lásku, která vítězí od Roba Bella. A sice velký rozvod nebe a pekla C.S. Lewise, jo, kde podle mě to je nejmoudřejší způsob, jak o tom přemýšlet. Že totiž, jestliže je smyslem lidský existence žít v lásce k Bohu a k bližnímu, tak existuje možnost to odmítnout, existuje možnost se k tomu obrátit zády, existuje možnost říct ne, nech mě bejt a zůstat středem vlastního vesmíru. A takhle nějak, to znamená to zborcení lidský duše do sebe samý, to jaksi odmítnutí pozvání k lásce ve znamení teda toho sebestředného zapouzdření, zaciklení, zakřivení do sebe. To je ta tragédie, kterou člověk ze svého života dělá peklo už na zemi. A když v tomhle se trvá a to jeho předsevzetí vytrvat v tom ne vůči tomu, jak ho Duch Svatý láká a přesvědčuje a zve k tomu, aby to vězení svého vlastního já nějak opustil nebo si z něj nechal pomoct, tak prostě hold má, co chtěl, jo, žel, to je ta tragédie. Lewis tam říká velmi pěkně, že podle jeho přesvědčení nakonec budou jenom dva druhy lidí. Ty, který Pánu Bohu řeknou, buď vůle tvá, a ty, kterým Pán Bůh řekne, a nerád jim to řekne, ale řekne jim, buď vůle tvá, no tak prostě měj tu svoji svobodu zůstat jako zakletej sám do sebe. Super, děkujem. A ta další otázka vlastně, která s tím souvisí, je, že my křesťani právě jakoby rádi se tak nějak vymezujeme a říkáme, že my teda jako máme tu jistotu, že jakoby do toho pekla nepůjdeme, že nás čeká nebe, ale jakoby ostatní tam posíláme, že jak už bylo v tom videu, že máme jistotu, že Gandhi třeba skončí v pekle a takhle, tak co nás od toho pekla vlastně jakoby zachrání, nebo jaká jsou ta kritéria možná, kdo se tam dostane, kdo ne a prostě jako co, jak vlastně máme tu jistotu, že můžeme tam lidi takhle jako posílat, nebo kdo tam půjde, kdo tam nepůjde a tohle, no. Tak já myslím, že nejlepší je se prostě jako podívat do Bible a z žádného místa v Bibli neplyne, že můžu o konkrétním člověku, o Josefu Vomáčkovi, na základě toho, co říká, nebo co dělá, nebo neříká, nebo nedělá, říct, tvrdit, že skončí na té špatné straně věčnosti. To prostě nám lidem naštěstí není dáno. My víme, co máme za úkol, my máme prostě pokračovat v tom Ježíšově módu bytí pro druhé, my máme být pokračováním toho jeho příběhu, máme tu víru, lásku a naději nějakým způsobem vyzařovat do svého okolí. No a jak to dopadne, to jak si podle mě máme a můžeme a nakonec musíme svěřit Pánu Bohu a jeho milosrdenství,
Určitě je na místě, když věřící nějak má vnitřní pokoj nebo vnitřní ujištění o tom, že je jakoby v boží náruči, to bych nikomu nerozmlouval, to si nemyslím, že je nutně jako projev nějaký namyšlenosti. Naopak, jakoby Duch Svatý dosvědčuje našemu duchu, že mu patříme, a to je v cajku, to je jako když se prostě děťátko cítí bezpečně v náručí maminky a nestresuje se, že ho maminka třeba zahodí, nebo jo, prostě jako tohle ujištění je, myslím si, vlastně cosi, co nám Pán Bůh nabízí, ale abychom vyhlašovali zatracující soudy o komkoliv jiným, to podle mě není dost dobře možný. A navíc v Bibli na několika místech je úvaha o potenciálně neblahým konci těch druhých, ale ty jaksi hrdinové víry říkají úplně něco jiného. Apoštol Pavel, když přemýšlí o svých bratrech podle těla, tak řekne jako neuvěřitelnou věc. On řekne, že chce do pekla. On řekne, že chce do pekla, protože je něco důležitějšího než peklo. Dokonce i pro něj, který celým srdcem miluje Krista, řekne, že chce skončit oddělený, prokletý, zavržený od Krista, protože je něco důležitějšího, než aby on dobře dopadl. A to jsou ty druhý. On řekne, kdybych to mohl vyměnit, tak já radši budu proklet a zavržen od Krista, protože láska je důležitější než peklo. A on vlastně se jakoby klaní na stranu toho, co je ještě důležitější, než jak on sám dopadne po smrti. A to samý Mojžíš, že jo, kde sice není řeč o pekle, ale Mojžíš řekne, jako Pane Bože, prosím tě, odpustím, a jestli jim nemůžeš odpustit, tak mě vymaž ze své knihy. Já v tom nechci dál pokračovat, já si nechci tu svoji spásu užít svědomím, že ty ostatní prostě skončili špatně. Já si odmítám vesele užívat toho, že já jsem dopadl dobře. To je neuvěřitelně drzý, když ten Mojžíš řekne, vymaž mě ze své knihy, a Pán Bůh mu, místo toho, aby se na něj rozlobil a pokáral ho a potrestal ho za tuhle drzost, tak řekne, na tvoji přímluvu odpouští. Jo, moc děkuju. Mě moc zaujal právě váš komentář pod jedním článkem od Davida Nováka, a mě to tak oslovilo, protože to hodně jako rezonuje i s tím, co já si myslím, nebo co vidím třeba, jakoby co se týče té diskuze nad tou knihou Roba Bella. Já bych to tu přečetla. Bude to tak, jak to bude, kdo jsme my, abychom měnili Boží spravedlnost. Ať to bude jakkoliv, řeknu na to amen. Ale já osobně jsem touhle předpokládanou bilancí mezi počtem spasených a zatracených vždycky hrozně trpěl od okamžiku svého obrácení skoro fyzickou bolestí. A křesťani, co to s pohodovým výrazem ve tváři vyznávají, že je to přece jasné jak facka, chodí na kafe s dortíkem a nadávají všem, kdo s tím zápasí, a nedokážou se s tím smířit, že jsou prohnilí liberálové, mají v sobě něco, co já jsem nikdy nepochopil. Takže já za ten komentář děkuju, mě to oslovilo. A jo, ano, není to asi na nás, abychom vynášeli soudy nad tím, kdo tam půjde, kdo tam nepůjde, i jak můžeme vidět, když Ježíš říkal v kázání nahoře, nesuďte a nebudete souzeni, tak myslím, že to s tím taky nějak souvisí. Každopádně ta kniha Roba Bella se vlastně dotýká i toho, že tam mnoho lidí vidí tu otázku univerzalismu, že vlastně nakonec budou všichni spaseni, což jakoby z toho zase tak úplně nevyplývá, ale je to možná takové nějaké zbožné přání, které můžeme mít. A vlastně to i odpovídá některým přáním biblických vlastně protagonistů. A vidíme to i na některých odkazech z Bible. Takže nevím, no, jak se můžeme podívat na tu otázku toho, že třeba všichni budou spaseni nakonec?
Tak já si skutečně myslím to, co jsem řekl tam na tom Facebooku, co bylo před chvilkou přečteno, takže já bych opravdu si netroufal Pánu Bohu do těchto věcí mluvit, ale zase na druhou stranu já se skutečně domnívám, že když tu Bibli čteme pozorně, tak opravdu smíme v tom příběhu Abrahamovi až opravdu velmi smělý přímluvy za sodomský, když to jako někde na trhu prostě stáhne z těch 50 na 10 a opravdu do poslední chvíle se snaží usmlouvat to na Pánu Bohu, aby jakoby byl co nejvelkorysejší. A Pán Bůh se na něj nerozlobí, nepokárá ho, neoboří se na něj, ale naopak to vlastně poctí ten jeho postoj. Vlastně ho jakoby pochválí. Jo? Ještě můžeme skoro říct, že a Duch Svatý se jakoby ještě jako se k tomu přiznává tím, že je to součástí Bible, kterou si do dneška čteme. Jo? Stejně jako ten Mojžíš Štěpán, který když na něj začali házet kameny, tak jediný, co řekne, je: Pane Bože, neměj jim to za zlý, že to dělají. On se začne přimlouvat za ty, který ho zrovna kamenujou. A konec konců sám Pán Ježíš na tom kříži říká vlastně úplně stejnou větu. Jo. On určitě mohl přinejmenším jako dát projev nějakému hněvu a rozhořčení a výhledu, jak jim Pán Bůh spočítá to, co mu zrovna dělají. A on řekne: Bože, odpustím, a ještě Pánu Bohu připomene polehčující okolnost, že oni nevědí, co činí, tak a tím to nemá za zlý. Takže podle mě tohle je ten postoj, ke kterému jsme zvaní, aby jsme vždycky jenom byli na té straně té boží velkorysosti, ale na druhou stranu já a stejně tak Rob Bell, já jsem na tohle si dal pozor, jestli tam někde opravdu říká, že tomu božímu pozvání k lásce nejde odolat, jo? Že to boží pozvání je tak silný, že nakonec přitáhne všechny a jakoby hlava nehlava, chtě nechtě, prostě všichni budou spasení, protože vůči tomu božímu jakoby tahu milosti jakoby vlastně nejde trvale odporovat. A on říká, je možný, na neštěstí nemůžu než říct, že jde tomu vzdorovat. Jde to, prostě my jsme svobodní a můžeme, máme tu příšernou svobodu jako trvat na tom ne vůči Bohu. Ale myslím si, že když my v našich zeměpisných šířkách v Českém Těšíně, to samozřejmě úplně něco jiného, protože to je nejkřesťanštější město v České republice, ale já jsem ze středních Čech a tady opravdu těch lidí, co vyrůstali v paneláku stejně jako já a nikdy v životě nejenom nebyli v kostele, ale ani neznají žádného praktikujícího křesťana, tak je vlastně strašně moc. A moje přímluva za tyhle lidi samozřejmě je: Pane Bože, neměj jim to za zlý, teď oni jakoby dost dobře nevědí, co mají s tím životem jako udělat, a nemůžu je považovat za takový padouchy, aby si jakoby zasloužili věčně hořet. Teď ty lidi žijou v obyčejný život, který je často velmi vlastně, že tam těch starostí je víc, nemocní děti a trable v práci a já nevím, a že by to byly vlastně všechno takový lidi, jako byl Hitler, jo? Že by vlastně si člověk uměl představit, že tenhle ten člověk si zaslouží jako prostě nějaký hrozný potrestání. No tak to tak většinou není, většinou ten život je jako i obyčejnej, a jak to Pán Bůh přesně vyhodnotí, co se týče míry poznání, kterou ty lidi dostali, to já nevím, já se plně spoléhám na jeho spravedlnost a ještě víc na jeho milosrdenství, protože v Biblii je napsáno, že boží milosrdenství je 500krát větší než jeho spravedlnost. Nebo takhle to tam úplně není, ale je tam řečený, že prokazuje milosrdenství tisícům pokolení těch, kdo v něj věří, a stíhá viny do třetího a čtvrtého pokolení. To znamená, ta nesymetrie, to znamená, že ta spravedlnost není 50 na 50 s tím milosrdenstvím, tak ta tam je zřetelně vyjádřena. Mm-hmm.
Děkuju. A ještě jak jsme na začátku slyšeli vlastně tu písničku, kontroverzní trochu pro některé, od Svátíka Ráska, vlastně nedávno zesnulého, taky evangelického faráře a signatáře Charty 77, tak a jsme mohli slyšet, že vlastně Ježíš se stoupil do pekel a nějak tam tu, jako dal pryč tu závoru a vyhlásil amnestii. A taky i v apoštolském vyznání vlastně máme to, že Kristus se stoupil do pekel vlastně po tom, co byl ukřižován. Tak a i v první Petrově to je napsané, že vlastně lidé před potopou slyšeli evangelium, tak co si o tom máme myslet? Je to opravdu jakoby vlastně něco tajemného. My skutečně v té Bibli máme jenom v první Petrově ta dvě záhadná místa ve třetí a ve čtvrtý kapitole, která jsou zdrojem toho, že i v apoštolském vyznání je, že se stoupil do pekel. A jistě to bez problémů můžeme vykládat tak, že to znamená, že ta boží přízeň vyjádřená v Kristově životě, smrti a vzkříšení je taková, že veškerá překážka, která by prostě cokoliv, co by nám lidem bránilo v tom přiblížení se Pánu Bohu, už jakoby z boží strany je to odstraněný. Jo? Jediný, kdo tomu dál může bránit, jsme my z naší strany. Jo? Snad jedině člověk sám může dál trvat na tom, že chce být vůči Pánu Bohu zády otočený. Ale v tom Kristově díle spasení je zřetelně odstraněná veškerá překážka z boží strany a týká se to všech lidí. Jo? To neznamená nutně, to z toho jako nejde mechanicky vyvodit, že tím pádem peklo bylo definitivně zrušeno a teďko už budou všichni jenom spacení, ať chtějí nebo nechtějí. To je trošku absurdní, že nemůžeme si představit, že v nebi se všichni radujou a někdo tam v rohu trucuje a nechce tam bejt. A je vlastně hrozně naštvaný, že se tam musí bavit s těma andělema a tak dál. Tak to jistě takhle úplně si představovat nelze, ale to, že ta překážka je odstraněná a že ty dveře jsou doširoka otevřený a že Pán Bůh se k nám lidem všem staví jako ten tatínek marnotratného syna, který když prostě se šourá zpátky a ani neví, jak to pořádně řekne, tak ten tatínek mu vyběhne naproti a ani ho nenechá domluvit. A Ježíš říká, takhle si máte představovat, otce. Tohle on má v srdci vůči všem lidem. No. A tak já ho v tom chci brát za slovo. Ano, takže my jsme se dostali teda k tomu, co je ta dobrá zpráva vlastně, co pro nás Ježíš udělal, protože už, jak jsme slyšeli i v té diskuzi nad tou knihou Roba Bela, jakoby na internetu koluje takový ten vtip, že prostě Ježíš nás přišel zachránit a my se ptáme, před čím nás přišel zachránit, no před tím, co nám udělá, když v něho neuvěříme. Takže vlastně proč ten Ježíš přišel, co je ta dobrá zpráva, před čím nás zachraňuje? Já myslím, že dobrá zpráva je, že láska je silnější než smrt. To je dobrá zpráva Velikonoc. Prostě nedopadlo to špatně, neskončilo to velkým pátkem. Prostě láska je silnější než smrt a Ježíš je vyjádřením toho, že ani výšiny, ani hlubiny, ani nic v tomhle světě, ani budoucím nemůže nás oddělit od boží lásky. A snad jenom my, kdybychom ji chtěli vzdorovat. A to, před čím nás zachraňuje, já bych teda s dovolením chtěl trvat na tom, že před náma. Jako mě každopádně Pán Bůh zachránil před Pavlem Hoškem v těch 19 letech. Já jsem potřeba zachránit přede mnou. Před tím zacyklením, zakroucením do sebe, před svým sebestředným způsobem myšlení, který se rozbíhalo ještě, než jsem se vůbec rozhodl, jak vlastně chci přemýšlet. Pak jsem začal být pokornej, pak jsem začal být pyšnej na to, že jsem pokornej prostě zacyklenej do sebe a jakýsi vysvobození ze žaláře sebe sama.
Mi připadá, že my lidi potřebujeme a ta radostná zpráva je, že nám to vysvobození je nabídnutý a že jsme pozvaní k tomu životu ve znamení lásky k Bohu a k bližnímu, k naplněnému, smysluplnému, dobrodružnému, zajímavému životu, ve kterým člověk prostě pokračuje v tomhle způsobu lidství, jak ho vidíme u Matouše, Marka, Lukáše a Jana, jak ho Ježíš stělesňoval a jak nám vlastně umožnil, aby jsme se stali to, jako součástí toho království, který vlastně se začalo šířit na tváři země v době jeho příchodu. Jo? A tohle je to, co potřebujeme vědět a taky vlastně víme všechno, co potřebujeme k tomu, aby jsme věděli, jak máme žít a že teda si to taky nemáme nechávat pro sebe, protože to je jako, když člověk dostane dar, tak je přirozený, že se o něj chce dělit, ale aby jsme vytvářeli bilance a skóre mezi tím, jak dopadnou ty ostatní, já to nevidím v Biblii, že bychom k tomuhle byli nějak směrovaný. Mm-hmm. Jo, tak to mě vede k té další otázce vlastně, co to znamená pro nás, když teď už všechno takhle jsme získali ty informace, ano, tak bych se chtěla zeptat, jaký by teda měl být ten náš přístup vůči peklu, co je tím naším úkolem, když víme, před čím nás Ježíš zachraňuje, když víme, co pro nás udělal, tak jak se máme stavit k těm, kteří třeba na to ještě nepřišli a co je ten náš úkol jako křesťanů? Já si upřímně řečeno nemyslím, jakkoliv mám úctu a respekt k tomu evangelizačnímu působení Jonathana Edwardse, že je to standard. Já si myslím, že to je výjimka, která mohla mít svoje opodstatnění a myslím si, že když je srdce lidí stučnělý a jsou to boháči, který utlačují vdovy a sirotky a vykořisťují samoživitelky a ubližují prostě, jo, tak někdy potřebují slyšet drsný slova. Někdy potřebují slyšet, Pán Bůh tě potrestá. A potřebují slyšet něco, co nechtějí slyšet. Jo? A pro lidi, kteří jsou pyšní a zlí, taky vypolštářovávat prostě to, co se rozhodli udělat se svým životem tím, že ještě budeme furt ujišťovat, že Pán Bůh je láska a všechno jenom vlastně jim to dopřeje, to, že žijou na úkor druhých lidí, to není dobře. Jo? Ale moje zkušenost teda mnohem obvyklejší, je obrácená. Já mám daleko víc zkušeností z pastoračních rozhovorů s lidma, který ne, že se nepřiměřeně moc mají rádi, ale který se strašně nemají rádi, který jsou nešťastný a mají pocit, že žádný Pán Bůh o ně nemůže ani zavadit, protože ani oni sami jako vlastně nemají kladný vztah k sobě. A těmhle těm lidem prostě ještě to celý naložit nějakou sírou a plamenama, tak mi přijde, že prostě ten člověk akorát potom už bude potřebovat psychoterapii nebo nějaký léky na to, že jsme mu ještě teda jako zhoršili tu situaci. Takže já si myslím, že Bible skutečně konec konců je to prostě, že jo, celá knihovna 1500 stran, tak jak to ví každý kazatel a pastor, tak prostě v některý situaci, ať už v konkrétním rozhovoru nebo třeba při konkrétní neděli v daném sboru, je na místě víc jakoby lidi tak útěšně povzbuzovat a nějakým způsobem jim prostě tlumočit to nepodmíněné boží milosrdenství a jinde zase na místě trošičku je jakoby vyzvat a trošičku jim ukázat, že když budou dál pokračovat v tom, jak jedou, tak by to mohlo mít negativní důsledky. Jo. Někdy se mluví o té mateřské a o té otcovské lásce, že my vlastně všichni, tak jak jsme prostě všichni dětma maminky a táty, tak potřebujeme tu maminčinu lásku, která říká ano a říká ho vždycky a vždycky. A pak potřebujeme tu tátovu lásku, která taky někdy říká ne. A říká, ne, tam nechoď, to nehraj si se sirkama v tom stohu, protože to špatně dopadne. A,
A ten táta, když je to dobrý táta, tak není zlej, hněvivej, nezahodí to dítě, ne, on ve skutečnosti se snaží, jakoby, protože ho miluje, tak mu říkat taky věci, které to dítě někdy nechce slyšet. Jo? Takže to je dobře, že máme v Bibli ty věci, které někdy moc nechceme slyšet, protože je někdy slyšet potřebujeme. No, ale milosrdenství vítězí nad soudem, na tom bych chtěl trvat a trvá na tom Bible, že prostě Bůh je láska. Nikde tam není napsaný, že Bůh je trestající spravedlnost, nikde tam není napsaný dokonce ani, že Bůh je svatost a je tam opakovaně napsaný, že Bůh je láska. A v lásce není strach. Přesně tak. Já bych přečet kratičký příběh, který ve skutečnosti je o pekle a není teda z křesťanské, je z židovské tradice a přitom mi připadá, že vystihuje úplně skvěle to, o čem se bavíme a i to, co o tom podle mě říká Bible. Svatý Rebe Moshe Leib zestárl, když přišel jeho čas, ulehl na lůžko, rozloučil se se svými blízkými, požehnal věrným žákům a odešel na onen svět. Hned potom, co vydechl naposled, ujali se ho andělé a vedli ho cestou k věčné blaženosti. Cesta do nebe ale vedla kolem pekla. Když míjeli pekelnou bránu, Moshe Leib se z nenadání zastavil a nemohl odtrhnout zrak od trápení hříšníků v pekle. Pojď honem dál, Moše, ponoukali ho andělé, tady se nezdržuj, sem někdo jako ty vůbec nepatří, vedl si svatý příkladný život, za všechny tvé dobré skutky tě čeká přehojná nebeská odměna. Ale Moše Leib se odmítal hnout z místa. Obrátil se k andělům, kteří ho doprovázeli a řekl jim, nezlobte se, ale já vás nemohu následovat. Jak bych se mohl radovat v nebeské blaženosti, když vím, že ti ubožáci tady zakoušejí pekelná muka. Tito lidé jsou moji bratři a sestry, já zůstanu tady. Nezlobte se, ale nepůjdu s vámi dál. Andělé byli zmatení a zaskočení. Svatý Rebe přece nemůže zůstat v pekle, to nejde. Naléhali na něj, ale nic nepořídili. Moshe Leib trval na tom, že se odtud nehne. Leda, že by mohl sebou vzít všechny ty, kdo byli uvězněni v pekle. Andělé věděli, že takhle to zůstat nemůže. Odešli do nebe a vyřídili tam, co jim Moshe Leib pověděl. V nebi nastal zmatek, ale bylo zřejmé, že Rebe si nedá říct. Nakonec se stoupil celý nebeský soudní dvůr za Moshe Leibem před bránu pekla. Jakmile se tak stalo, Moshe Leib promluvil. Slavný soude, nechci, aby to znělo jako troufalost, ale nemohu následovat anděli do nebeské blaženosti, když vím, že moji bratři a sestry trpí tady dole. Tak nabízím výměnu. Já zůstanu na věky tady a všichni tito nešťastníci budou osvobozeni a přijati do nebeské blaženosti. Mošeho návrh pochopitelně vyvolal pozdvižení. Moše byl jedním z nejsvatějších lidí, kteří žili. Bylo jasné, že nemůže zůstat v pekle. Nakonec nebeský soudní dvůr dospěl k následujícímu závěru. Za každý Rebeho dobrý skutek smí vysvobodit jednoho obyvatele pekla a vzít ho sebou do nebe. A protože byl Moše opravdu velmi svatý člověk, stačily jeho svaté skutky akorát na všechny tehdejší obyvatele pekla, které takto vykoupil a vzal sebou do nebeské radosti. Děkujeme. Krásný příběh. Souvisí s Ježíšovou obětí. A přátelé, jestli můžu něco krátce říct, já děkuju za pozvání a jenom chci ujistit ty z vás, kdo třeba máte nějaké další otázky nebo vám přišlo něco z toho, co jsem říkal, divný nebo nepřiměřený, klidně mi napište mail a rozhodně to není tak, že bych si myslel, že mám na to všechno patent a zároveň, ale to jsou důležité otázky, kterých si jakoby velmi vážím, že se jakoby takhle poctivě a čestně s nima snažíte jako zápasit nebo je otvírat a přemýšlet nad tím. Takže všechna čest a dík za trpělivost.